Posloucháte Sparta Praha Tortilla Challenge 2022. Ale jo, raz, dva, tři. Fight. Ne, že to spouknete! Nemůžu, ne. Dělej znovu, je? Nehráš, pojď, jdi dále. Zaskočilo, kurva. Kamaráde, ale trafím a to jde na ušku. Fuj, tak to je hnus. Round 2, fight! Za tu poslednú mi to stálo, teda červenú. Ten tvoj frďa. Jak to je, hoď mi tú vonu. Vrecuško z ledem.